Zdravíčko, vítejte zpátky u mého let's play na hru Mafia, takže v minulém díle jsem dodělal poslední mise extrémní jízdy a také jsem ukázal nějaká tajná místa, které jsou v té mapě extrémní jízdy, ale zjistil jsem, že mi pořád chybí ke 100% dokončení jedno auto, Cesar 8C2300 Racing, no a tak bych ho teda chtěl v tomhle díle nějakým způsobem odemknout. A zjistil jsem, teda zkoušel jsem zjistit, jak se to dělá. Údajně se to má udělat přes extrémní jízdu, takže se o to pokusím. No jak vidíte, jsem zpátky doma. Skončil jsem u té jeskyně, ale tam jsem to zapomněl uložit, takže na smůla. U té hadí jeskyně, ale jakože šel jsem tam potom ještě jednou. Abych to teda dokončil, abych to měl jako hotový. No a teď to už nemusíme řešit, to už jste viděli. A teď se teda budeme zabývat s tím posledním autem, které by mělo být údajně možné odemknout tím, že se... No musíte mít dodělanou už tu misi, kde jsme převáželi ty závodničky po celém městě a tak. A jedna z těch závodníček, které jsme převáželi, je právě to auto, které mi chybí ještě. No a údajně, no. Teoreticky, když do něho nastoupím, tak by se mi nějak mělo podařit, no. Ještě vám to vysvětlím. Zatím se tam musím dostat, je to na tom centrálním islandu. Prostě uprostřed zase, u toho vězení, pokud jste už na to zapomněli. Že to je docela blízko, takže já si docela rád ještě tuhle hru zahraju. Není to dost tak daleko, jinak bych to přeskočil. Ještě mě napadlo, že bych, jak tady jsou všude rozestavěné ty moje extrémní vozidla, které jsem nazbíral během té hry, že bych je převezl všechny na jedno místo. A to bych asi zrychlil, ale jakože pro kompletnost. Jsem o to docela přemýšlel. Já jsem tuhle hru naposledy hrál někdy před víc než 6 měsíci. Ještě někdy v září minulého roku. A od té doby jsem přemýšlel, co? Jestli má smysl to ještě nějak dokončovat, zakončovat. A je to takový... Já nerad nechávám věci rozdělané. Nejlepší, když to je nějak zakončené pořádně asi. A tohle by se dalo považovat za tu nejdůležitější, nebo za tu poslední zásadní věc. To auto. A je to tady někde. Jestli si pamatujete tu misi z kampaně, kde jsem ostřeloval toho politika z věže starého vězení, tak to je tady někde. Tady u toho pobřeží. Jsme se dostali jenom dvakrát za celou tu dobu, takže je to zajímavé se zase podívat. Tak průměrně zajímavé. Tady to máme. County Jail. A pokud jsem to dobře pochopil, tak to auto by mělo být tady. Snad do něho půjde nastoupit. Mělo by to být jedno z mála aut, do kterého se ještě dá jako nastoupit. Po skončení té mise. Že mě zajímalo, dá se nastoupit sem? Ne. To by bylo asi podezřelý. Kukaš. Jde to? No, možná je potřeba ho obejít. Tak. Jo, jde to. Sakra. No, tak... se to tam musel prolít s podlahou nebo co, ale... vypadá to pozitivně zatím. A teď je tady... Jsou tady dvě možnosti, nebo dočetl jsem se víc způsobů, jak se to dá udělat. Tak nejdřív odesluju ten jednoduchý. Stačí teda nasednout do toho auta a dojet někam, kde se to dá uložit, ta hra. Takže nejbližší by měla být ta hra, ten člověk, který mi zadával tu misi s přenášením krabice, takže musím nějak se dostat zpátky dolů. Tam, k tomu.
tak mě napadá počkat. Nevím, jak moc se dá hudba slyšet. Já ji teda slyším úplně nul, jak skoro že vůbec, ale... Jsem dostal během hraní Mafie tolik stížností na porušení autorských práv, že... už se mi to nějak nechce riskovat, to tak jo, tady by to mělo být. To je nejbližší člověk. Na tom Central Islandu je jenom jeden, byla jenom jedna mise v rámci extrémní jízdy, takže původně stál u toho parkoviště, kde je zaparkovaná ta Manta Prototype, ale přesunuli jsme se s ním tady, že budu doufat, že se dá položit u něho a podíváme se, jestli bude fungovat. Hra byla už uložena, takže to otestujeme, ukončit hru. Tak co? To by bylo docela zajímavý. Ne, nefunguje to. Takže jednoduchá možnost nefunguje. Ještě to uděláme jinak, složitěji. Vrátíme se zpátky. Tam, kde jsem teď skončil. A jedeme do Salieriho baru. By mě teda opravdu zajímalo, jestli to bude fungovat. Zajímavá animace nastupování. Tady nejsem moc rád, že musím jezdit v tomhle autě, protože je to přece jenom kabriolet. No a já už jsem tak trošku opatrný, takže se tolik nepřevažuju na hlavu, nebo co. A ten Salieriho bar je naštěstí hned tady, takže by nemusela být asi taková komplikace. Tam už jsme taky nebyli pěkně dlouho. Tam byla jenom jedna ta mise. Jedna z těch misí se tam jako podívala. Bylo s těma bombama. Vybuchujícíma. Tady jsem musel deaktivovat. Tak se podíváme, jestli to teda... údajně má se prostě dojet do toho Salieriho baru. Zajet s tímhletím krámem do toho místa, kde nám vždycky Ralph ukazuje co a jak. Dobře. Zasouváme tam. Ježiš, tak já. Jestli se mi to povede. A pak musím... asi myslím dojet zpátky domů. Kdo ví, jestli... já nevím přesně, ono se tam moc nedá poznat, jestli to funguje, každopádně. Nevím, jak moc mám být u té zdi, nebo co. Co to bude stačit. Samozřejmě nic se neděje. Možná... tady ty map, ta mapa už není funkční, jako. Není tady nic, co by... Vincenzo není tam, samozřejmě, to by bylo zbytečné. No a teď potřebuju se dostat zpátky. Jo, vezmeme jednou tady tohoto Ulvrast Airstreama, nebo co? A jedem. Jedeme zpátky domů. Kradu ti tvé auto. Dobře. Jak jsem přemýšlel o tom, a jak jsem vám ukazoval tu poslední misi, jak jsem ukazoval tu hadí jeskyni, tak já jsem to dělal úplně zbytečně složitě. Nakonec jsem zjistil, že jednodušší je nehledat obrysy těch dveří na těch na té zdi, ale prostě jenom kolem té zdi jít a mačkat tlačítko jako pro vedení akce. Mě vůbec nenapadlo, ale to je mnohem jednodušší. Prostě jenom tak jdete kolem a když na to narazíte, tak se to otevře. Jsem to testoval teď dneska ještě. A jako nakonec, mě se to povedlo i tak, ale bylo to úplně zbytečně složitý. Tohle bych mohl zrychlit, to už je takový možná... ale lehce zbytečný. No a přichází okamžik pravdy.
bude to fungovat nebo ne? Já doufám, že jo, protože já že pak už nebudu fakt vědět nic. Co s tím? Takže, je to uložený? Asi. Tak jdem zpátky do hlavního menu a podíváme se na to. Jízda. Tak ukaž. Jo, fakt to funguje? Sakra. To bylo teda jednodušší, než jsem čekal. Jsem myslel, že to bude větší komplikace. Takže se na to podíváme. Podíváme se na ten... Co to vlastně je za krám? Za úžasný výtvor. Že nám to nemohli ukázat hned.